Šikovní fotografové obdivující krásy Českého středohoří spozorněte. Blíží se totiž u závěrka sedmého ročníku soutěže Život a cestovní ruch v Českém středohoří, vyhlášená v létě loňského roku skupinou Fotoporod. Fotografie lze zasílat již jen do 31. srpna. Poté zasedne porota složená z profesionálních i amatérských fotografů, která vybere ty nejlepší. V soutěži pro letošek dochází ke změně pravidel. Vyhlášena je pouze jedna kategorie, která je společná pro jednotu snímky i série. Přihlásit lze jeden až tři kusy jednotlivých fotografií nebo jednu sérii o maximálním počtu čtyři snímky nebo obojí současně. Sběrným místem pro fotografie je infocentrum v podloubí radnice na Mírovém náměstí. Více informací o pravidlech stejně jako vítězné snímky z předchozích ročníků naleznete na webových stránkách wwwe Fotosoutěž je přístupná všem fotografům, to znamená amatérům i profesionálům. A vyhodnocení a vernisáž výstavy potom bude začátkem listopadu v kulturním a konferenčním centru v Litoměřicích.